Vyučil se původně nástrojařem a po maturitě na strojní průmyslovce se čtyřikrát marně pokoušel dostat na studium herectví na DAMU. Začínal jako řadový statista v Teplickém divadle. V roce 1960 začal hrát v Severomoravském oblastním divadle v Šumperku. V letech 1961 až 1963 působil v Západočeském divadle Klatovy. 1963 až 1965 ve Východočeském divadle Pardubice. V roce 1966 zakotvil na 11 let v pražském činoherním klubu, kde byl spolutvůrcem jeho nejslavnější éry. Revizor, strýček Váňa, Landovského angažmá ukončil mocenský zásah v době normalizace. 1976. V roce 1978 v pražském bytovém divadle Vlasty Chramostové hrál ve hře Play Macbeth roli Macbetha. Po návratu z Rakouska hrál v letech 1990 až 2008 v divadle Na zábradlí, v Národním divadle, v divadle V dlouhé a divadle Hibernia. Působil také jako příležitostný dramatik. Kromě divadla psal i pro Československý rozhlas. Landovský byl vynikající jako řecký proutník v kunderovské adaptaci Já, truchlivý bůh, nezapomenutelný jej jako sládek v Havlově audienci. Hrál v řadě legendárních československých filmů, v ostře sledovaných Vlacích, Markétě Lazarové či Adelaide. Populární byl také jeho major Trasky v adaptaci Švandrlíkových Černých baronů. Landovský se zasloužil o zveřejnění textu Charty 77. Protože její první opisy se podařilo Václavu Havlovi odeslat poštou poté, co Landovský ve svém autě ujel s Phoebe, která je pronásledovala. Po podpisu Charty 77 byl opakovaně vyslýchán s Phoebe a v rámci akce asanace vyhnán do emigrace do Rakouska. 1978. Zde se stal hercem prestižního vídeňského Burgtheatru. Od roku 1989 hrál opět doma v České republice. V posledních letech trpěl cukrovkou a po prodělané cévní mozkové příhodě byl upoután na invalidní vozík. Pavel Landovský zemřel doma v pátek večer 10. října 2014 na infarkt myokardu. Poslední rozloučení s umělcem se konalo v kostele sv. Ignáce na Karlově náměstí v Praze 17. října 2014. Jeho manželkou byla v letech 1962 až 1973 dramatička a scénografka Helena Albertová. Syn Jakub je právníkem a komunálním politikem. Partnerem dcery Beatrice byl básník J. H. Krchovský. Jeho synovcem je herec Pavel Slabý.